Jedni za odměnu mají oslavu jedniček a další, třeba ze Sedlnic, za své dvouroční trápení za mikrofonem, dostali víkendový výlet do matičky měst Prahy. A protože se jednalo o studenty dabinkové školičky ceny Miroslava Moravce, navštívili kvalitnější studia než to, ve kterém se učí v Sedlnicích. 8 dětí Dašky ve věku od 8 do 17 let navštívilo profesionální studio Virtual, kde se vyzkoušeli dabování pod taktovkou režisérského mistra Zdeňka Štěpána, pyšnící se titulem rytíř českého dabingu ceny Miroslava Moravce. Další den byly hosty internetového rádia Applaus, kde jak moderovali, tak i povídali své příběhy v přímém přenosu rovnou a naživo. No a nakonec si je vzala do parády rytířka českého dabingu a Sněženkového království paní Hana Krtičková ve své dabingové školičce v Praze Suchdole. Svým řejivým režisérským vedením se získala jejich sympatie a v mnohém je poučila, jak být ještě lepší v tomto hereckém odvětví. A to by bylo pro dnešek již opravdu vše. A my dva, Adélka a Matěj, se s vámi těšíme za 2 týdny. Naschledanou!